Co to je za auto, to je tvoje horníku? No já se dělal go hodím, počkej a jedu. A proč jak házíš s autem, když to zničíš? No proč bych nemohl, tady přeskočím tady toto a získám potom peníze. A není to škoda toho auta s ním takhle házet? No abych nehodil s tým mámou. A cože, kde co tady děláš? Co, já si tady sbírám benzín. Jako o tobě voní benzín? No jasně, já cuchám. Jako jo, někomu benzín voní, ale... To čucháš? Ty máš taky auto, který můžeš házet, děláš si srandu a já mám taky. Kouň jak daleko letí, o můj bože, bam! Já jsem dal to 7000. Já 10 nube, ha ha! Já jsem hnědou barvu, dívejte se na něj. Jak to zdolatilo tohle, kolik má spaliva? Deset, ne, nevím, kde je to napsaný, kde? No tam dole, gaz. 206, to hnědý auto je hustý horník, jak jsi to udělal. No vlastně takový oranžový, a to je jedno, to je skoro hnědá, to se dá změnit. Já už si můžu otevřít tady tohoto vajíčko, tak uvidíme, co je tam padne, doufám, že něco hodně OP a je tam. Basic kočka, máte radši kočky nebo psy? Ale hele, počkej, pojď sem, kde, něco otevřu. To kolo z testy. Ne, otevřu tady to vajíčko za 500 tisíc. Cože, kde jsi na to vzal prachy? Legendary mi padl. Já teď tady točím tím kolem štěstí a padlo mi tam 2500 benzínu, kdy taky si roztočím tím kolem štěstí, to pomáhá. Ne, taky padlo to, ale já nechápu, kde honí třeba tolik věcí. To je tajný. Jako on už asi hraje díl, koukej, on už má dokonce nějaký hustý pety. No, možná jsem to dřív hrál, možná. Jedu házet znova a s autem, jedem a házem! Huuu, to letí strašně daleko. Kolik dám? Já se chci dostat až na 1 000 000 úplně do konce a teď jsem dál. 5000. Já dám tak 200 000, možná 100. Tady můžete sklízet nějaký achievement, za to jsou další paliva, nebo ne, za to jsou ty kostky a paliva, to je dobrý. Já dal jenom 10 000, tetka. To jsou rebirty. To není moc dobrý, kide, no a kde jsou rebirty? No ty jsou drahý celkem 20 milionů. A tady se dá potom jít dál, když máte rebirty, tak můžete jít házet tím autem do nějaké Arktiky, tam to bude podle mě hodně hustý, chci se tam dostat. A za kolik rebirtů to stojí? Jenom jeden. No tak to si jdu udělat. Já mám teď zásnou kočku, na to je kolik procent, jako 15 je docela dost dobrý, kolik to přidá, plus 400. Kolik můžete mít celkem petů použitých, 5? Asi 3, ne. Ok, to docela na nic, kež by bylo víc. Podle mě víc můžeš mít, podle mě 5 a nejsem si jistý. A jo, můžeš mít 5, máš pravdu. Kde ty dohodil zdál naši, anebo ne? Jsi nade mnou, sakra. Já hodil tak 10 000, jak jsem říkal. Já si hodit taky trošku víc, ale mám strašně málo paliva, musím sbírat. Nejte, kde se aktivuje ten potion? Nevím, asi někde v obchodě a mě potion nepadl, bohužel. Tak. To je smutný. Jako je to smutný, no tady pak nějaká česka, co se otevře za 25 minut hraní, to bych taky chtěl. Duházet! Letím, teď je to docela dobrá dálka mi přijde, kam taž dolatí. Já jsem první, nebo první, nebo druhý, koukejte. Teď byl druhý. Myslím, že to koupit lepší auto. Já jsem první, druhý, vidíte, druhý. A to zakladil kolik ze spovení? 12 tisíc. Aha. Už nejseš první. Já už jsem taky psat tebou. Sakra, kde se dá koupit to nový auto, horníku? Autech, kdo by to byl řekl? Jo, to je tady, kolik to stojí, počít dvojnásobek. To stojí strašně moc robuxů. Kolik stojí ten normální aut, je to dlahý? 250 tisíc, 1,5 milionu, 25, to je hrozně drahý. No každopádně potřebuji ty prachy nějak vidět, ať si to můžu koupit. To by žebrat. To asi ne, žebrat nepůjdu. No, protože bys to potřeboval. A nejsem žádnej bezďák, abych žebral. Jo, fakt nejsi. Kde že bouchaj bezďák? No to tady já, chtěl jsem podívat, co má na sobě. No ty adrety jsou strašný. Když jako mám kde bydlet, takže nejsem bezdomovec, co to meleš. To ty patry nejáme. Jako jo, ale mám kde bydlet, takže bezďák nejsem. Bezďák bych byl, kdybych jako neměl kde bydlet. Let, chápeš? No ty máš bydlet jen protože máš mail. Nech toho kde, jako na tohle nemám fakt náladu. Já ti říkám jen pravdu, já to nemůžu plomen. Jako jo, ale pravda bolí. A mám znovu vzácnýho rare peta, let's go! Cože pravda bolí? Jako jo, když takhle nepříjemná, co říká Kit. No a Kit říká v pohodě pravdu. Ne, neříká, víte co, já si koupím asi VIP, ať můžu jít od vás pryč. Já na vás kašlu, čau, jdu vedle. Čau, bej si. Ty tam vybáš a ten nebude smít mě za chvíli. Budu lepší než vy, uvidíte, to tady vyberu a tady jsou mnohem lepší ty paliva, tady dokonce nějaký duhově to přidává 300. Ať si jde, kde. A tady je pak i čestka, kterou můžu skledit a to se dá skledit jak často, počkat, tady to už nejde, to dáš za 24 hodin, sakra. Tak vidí se, tak nesemu. To teda není, teď půjdu znova házet, ten musí tady palivo a jdu házet, jdu na to, koukej, teď to rodím strašně daleko, podle mě budu druhý nebo třetí. Tak už si to tak vězem. Jdu otevírat vajíčko za 145 tisíc, co tam bude, prosím něco
něco dobrýho, prosím, prosím, a je tam Basic, nějaký Lizard, ten vypadá docela trapně, ale mně se líbí ta barva jako docela. A kolik přidává? 1500. 1500. To je dobrý. To je hodně špatný. A já už jazím auto, kuhně tak daleko letí. Já letím hrozně daleko, ale pořád nejsem ani z části tak daleko jako ty, horníku. To nejsiš, ale potřebuji jak vylepšit, to mám pořád špatný. No to nechápu, jak to jste tak dobrý. No jako kide, musíš se od nás učit, no, jsme starší. Ne, kide, ty jsi dobrý a bocha ten špatný. No to fakt nazvím, ale já neházu tak daleko jak vy. A já nejsem špatný, neurážej mě, horníku. Ty nejsi špatný, jo. Ne, nejsem sem dobrý, já mám další 3 achievementy. Za to jsou docela dobrý věci, tady jsou odměny penízky, bloky a pak můžete dostat i nějakého peta, co vypadá jako skvit, ale to stojí, takže potřebuji nějaký vajíčka otevřít. No nic, já jdu sklízet, tak, tohle si všechno ale vezmu. Ten pet je celkem špatný. Spíš ten gaz bych potřeboval. Jako ten pet je fakt docela trapný. Já jdu znova házet, teď budu zase druhý nebo první, koukejte. Tak a jdeme házet. Hážu! Kouni tak daleko letím. Kouni tam toho týpka. Vidíte toho týpka, on je skoro u konce, ten jak má tu dyni na hlavě. On je na 900 000, jak to dělá. A ten je teprve třetí, ten týpek. Však ten týpek uprostřed, ten je nejlepší. Ne, ten krocan je nejlepší. Krocan, jaký krocan? Když jo, on má vlastně 2 to, on je ještě lepší, jak to dělá. A to objel 2x, no. Já nechápu, jak to dělají ti hekři. Jsou lepší než ty, samozřejmě. Jako být lepší než je docela vzácný, no. No, to je celkem jednoduchý. Nejsou lepší, to je taková spatnej. Jo. Uvidíš, až si koupím vajíčko za robuxy, kde, jo, uvidíš, ale teď ještě nechci moc utrácet, teď tam jako zkusím co nejvíc vyfarmit normálně, když tak potom si ho koupím. Nic jiného neumí, vidíš, kde zase robuxy. No to ti nepomůže, že se koupí za robuxy, ani tak nebude dobré. To teda budu, neurážíte mě, nebo tam utratím hodně robuxů. No tak si koupte auto za to, za peníze, normálně tady se dají koupit. Auto za peníze? Jo. A jako já vím, a to stojí 2000 robuxů, to je hodně, to by mě bylo hodně naštvaná, kdybych to utratil. Ne, auto za ty kostky, myslím, za ty Lego. Jako to se moc nevyplatí, to přidává strašně málo. A to je dobrý podle mě. Jak já se ho koupím, až budu mít víc, teď si šetřím na to vajíčko za 500 000. Já tady skáču, já jsem 6. a jsem tak daleko. 6. jako to není moc daleko, no. Dívej na toho typka, to objel 14x. To musí mít hacky, ne? To není ani reálně, aby to šlo tolik. Ne, já bych to dal, ale mě se teďka nechce. Podle mě kecáš, horníku. Myslíš, že kecám, kde? Ne, ty věřím, ty bys to chodně objel 100x. No vidíš, kdy mi věří, ty mi nevěříš. Ty ti věří, protože jsi jeho jediný kamarád, jo, proto. Cože? Bože, tak zlej na nás. Nejsem zlej, a tak se mi nesmíte, že mi to nejde. No nejde, jsi špatný. Jo, jde mi to. Za to fakt nemůžem, že ti jako nejde. To teda jde. Tak ti to jde, ale no, jde ti to se nejlepší, lepší. No jako kde nemusíš to říkat tak ironicky, každopádně já už teď budu otevírat vajíčko za 500 000, let's go! Tak se otevři, no, kdo se ptal? Já vám to říkám, že jste moji kámoši, jak kdo se ptal? No, ty jsi se doma připojil, my jsme tady s kým chtěli jezdit. Já už otevírat, držte mi pasetě tam něco dobrýho, 3, 2, 1, teď! Epic! Sun Fox. Kolik přidává? 4,8 000, jaký máš ty pety? Můj nejlepší přidává 18,5. Já si stranu, to ještě lepší, a to má taky docela dobrý, bych řekl. No, dá se to, ale... Znám lepší. Jako já taky znám lepší, ale ten mu je prostě dobrý. No, tak dejme tomu. A už mám dokonce i toho skvida počet, mám 4 pety. Já mám 5 naraz, jo, ono jde 5 naraz mít, no. A kde jsi na to nabal tolik? Jako ten jeden ti padne za ty achievementy a ty ostatní jsem si normálně vyfarmil, kde já sbírám tady v tom VIPčku, tady je víc paliva, víš? Aha, tak asi plota. Jako to VIPčku pomáhá, ale jako hodně, no. To není fér, ty tam máš mnohem lepší věci. Nechci mě tam pustit do toho VIPčka taky. Jako je tam víc paliva, ale jinak tam není za tolik lepších věcí. Já tam chci taky. Ne, nejdej sem, horníku. Taky jo. Sem chodí jenom moji kamarádi a to ty nejseš. To já jsem. Od kdy? Od čerejška. Ne, ty nejseš můj kamarád, ty mi pořád jenom lžeš. Já nelžu. Jo, že říkáš, že jsi můj kamarád, ale nejseš. No bocha, prostě seš noob. Nejsem, kde? Ty seš třetí. Protože jste neskákali ty dobzy. A teď tě předběhnu, koukej, kde jsem nad tebou, koukej.
Teď jdu skákat ty a dívej bouchala. Já letím fakt daleko, jako musím říct, že tohle je docela dost dobrý. Vidíte, jak jsem daleko, vidíte, jak jsem daleko. Jsem třetí, jo! Dívej, tak a jsem za tebou. No, teď budeš třetí, ty horníku, naštvi mě. Já jsem třetí, no. Kde se mění barva auta? To se dá u těch aut, jak se nastavuješ. No, tak já mám jenom to základní, abych chtěl trošku jinačí barvu, abych chtěl fialovou, jo, to je krásná. To se dá, no. Tu teď mám právě, já mám 2, počkat, kolik mám, proč mám tolik milionů, já někde to beru, to asi přidávají ti petové, já mám 2 miliony, okej. Okay. Čeho? No těch kostiček. Co? No to je docela dobrý, ne? No jak to nablás? To přidává tolik, běž teďka závod, kolik ti to přidá. Už skáču, uvidíme, kolik mi to přidá. Každopádně tady je autodrive, co to dělá, to jako samo skáče. No, skáče. Počkej, kolik dostanu, teď mám 2,5 a teď dostanu, no a... Počkej, ne, teď jsem dostal málo, já nevím, čím to bylo. Už se asi z toho nedíval na tvoje peníze. No to nevím právě, nechápu, jak se to stalo, každopádně teď si půjdu asi koupit to vajíčko za 2,5 milionu, to bude hodně dobrý. No to doufám, že ti nepadne ten dobrý pet, jestli padne, tak to budeš mít lepší než já. A co potřebuji na ten rebirt, abys se chtěl rebirtnout? 20 milionů kostiček. 20 milionů? Jo. Aha, to je fakt hodně, no nic, jdu otevírat tohoto vajíčko. Prosím, ať je to legendárka, prosím. Epic Frozen Serpent, to je 3 hlavy něco, tak to je dobrý, ne, kolik to přidává. Ne. 38 tisíc hoňku, ha ha. Jo. To je dobrý, ne? No to děláte. No, jsme prostě dobří, kde. No tady zbývám benzín a stejně skácumín. No jo, moc ti to nejde, kup si lepší auto. Ty máš lepší auto? Jako nemám, ale se si koupím, třeba tady to se mi líbí nejvíc. No nějak za tvý peníze. To stojí 7 milionů, jako já mám na to druhý, jo, co stojí 250, to není zas tak hezký. Nejlepší auto by bylo za tvé peníze. Jako za Robuxy. Jo, to je pravda, za tvé peníze se utrácí nejlíp. Jako jo, já vím, že za Robuxy by bylo nejlepší, ale teď nejme si chci utrácet, jako já mám hodně Robuxu a když bych potřeboval další, tak řeknu mi a ona si to všimne, bude naštvaná, ale podle mě teď nechci zrovna utrácet, chápete, ne? Nebo když tak později se ho koupím asi, já to zkusím bez toho kupování, jako abych pro vás nebyl za podvodníka a potom si to koupím, abych byl nejlepší ze všech. Tak jo. Kdyby si nakoupil dneska. Jako jo, ale jenom trošku. A díky tomu se zlepší než já. Za ty achievementy je strašně moc těch kostiček totiž. Koukni, jak daleko letím, kde koukni, jsem před tebou. Možná doletí mi toho týpka, jak má tu čepici Roblox a možná i horníka, že bych doletěl horníka. Horníku koukej, tak ne, škoda. To snad ne. A nedoletěl jsem tě, no bohužel. Já si otevřu nějaký další vajíčko, počkej, jaký mám pet, já mám docela tady tenhle trapnej 500. A kolik přidává tenhle, otevřu si tady tohle jednoho ještě. Jako já si možná koupím peta za Robuxy a auto za Robuxy, to by podle mě bylo dobrý. No, auto za Robuxy, to ne, to nebudeš dělat. Mám dalšího 5 000 a 6 000, no za Robuxy se mi asi nejvíc líbí. Co je tohle to za auto? Monster Truck, ten přijá 2x víc paliva. No ten stál přece hodně moc Robuxu. Jako ten stojí 1000 a mně se docela líbí i to vánoční za 2000. No není to trošku hodné pene. Ale prosím tě, kde ty naděláš, že tady pak santovský a to stojí 1800 Robuxů, zatímco to přijá 2,5 a tohle 3, jako uvidím, no, jako ten Monster Truck se mi líbí asi stejně nejvíc, ale ještě se to nebudu kupovat, to stojí hodně, ale koupím si tady 5 za 200 Robuxů. Ne, prosím, nekupuj si ho, nepodváděj. No tak já se ho nekoupím teď a ukážu ti, jsem lepší i bez něj, ale potom se ho stejně koupím, horníku. Ach jo, no tak si, tak se ho koup, děcko. Další kolo se ho koupím, teď tě přeženu ještě, počkej, uvidíš, že jsem lepší než ty. To určitě. I bez petu za Robuxu budu lepší než ty, uvidíš, máme 40 sekund, nube. Leda tak vesně, jdu se otevřít 5 za 2,5. A kolik máš paliva, 14? Já, 150 tisíc, okej, vezmu si ještě tohle a jdu na to, kde ty hodně zaostáváš za mnou a za horníkem. No když nemám Robuxy a horník to mám nahlaný, tak co mám dělat? Jako jo, no. Co, já to nemám nahraný, já z těho srandu. Tak jak jsi to dokázal? No já jsem však takový kodíky, no. Co, to je podvod. Cože, jaký kodík, o čem to mluvíš? Oj, to pošuky, ne to pošuky, Bochalovi. Tá, nějaký kodíky. Já bych chtěl taky kodíky, pošleš mi to taky, horníku? Nepošlu. Škrté, jsi sobec, horníku. Já vím, děkuju. Jdu si koupit 5 za 200 Robuxů, víš co, už mě začíná štvát a já budu stejně lepší než vy, uvidíte, že budu lepší než vy noobové, tak kupuju to a teď si koukněte, jak budu dobrý. Musíme dát pak rebirt, až se dostaneme dál. No a rebirt je drahej. Mě padla legendárka, jaká na ní byla šance, počkat. Největší sakra. A kolik dává? Jenom 19 000, to je horší než ten za ty kostičky, sakra. A kde jsi to koupil?
No tady stá 200 Robuxů a to není zase tak dobrý, jak jsem čekal. Otevřeš jedna si to 3%, no tak. To je celkem málo. Jako je to málo, právě jsem čekal, že bude přidávat více 200 Robuxů, to není vůbec levný. Možná koupím tohle za 800, to by bylo o dost lepší, co tam je teď. Zase tenhle. Jsi trapnej. To je slanda, že ty nepadá, utlásíš Robuxy. Koukej na mé petikyde, kde seš? Já jsem tady na spavnu a používám farmím, no. Farmíš, ok, to je v pohodě. Já vím, já se fakt jako snazím a jdeme to za tím. Za ten jeden achievement bylo 1,6 milionu těch kostiček, to je fakt hodně. No to jaký achievement? No jak to na boku sklízíš, jak je taková ta, ten pohárek, to žlutý, tak ty to můžeš sklízet a za to jsou kostičky. No, no to jo, ale já tady mám a ono to není tolik jako levaldu. No jakože není, no bouchá, co za vymýšlíš. Proč nejsi tak daleko jako já jsem ho dost dál než vy asi. Oho, tady někdo dál než my, jo. Podle mě jsem, no nic a různováha, teď vás zase předženu, nubové, pozor. No tyhle na to jak je důležitý. Já jsem důležitý. Tady achievement za to, když dostaneš 1 milionu stop. Horinko, koukej, kdo tě předletí, koukej. Ne, to snad ne, to ne. Užívej si to na čtvrtém místě, já jsem teď třetí. No to bylo kousek. Jako jo, ale jsem lepší, vidíš? No trošku. A jdu znova, jestli teď pořádně na farmě, otevřu si další vajíčko za 2,5 milionu. Já budu mít rebr dřív než ty, uvidíš, nube. Nebo ticho. Já za to nemůžu, jsem lepší. Já za to nemůžu, se s tou bavím. A co, nech to, nebuď na mě toxic. Já nejsem toxic. Kdaž to nechá? To má jako nechá. Ty se chová úplně v pohodě. Ne, je nepříjemné. Takovéhle chování si může odpustit, protože mi to nepřijde v pohodě vůči mě, jak jsem dobrý, jsem lepší než on. Tak až se ke mně chová s respektem a s úctou. Proč to je odpouštět? Ne, nepřijde dobrý, jak jsem ty namyšlený. Já nejsem namyšlený, nemůžu to, že jsem lepší než vy. Cože, lepší než my, to určitě. Však teď bude za fuku nejlepší. Když jsem mnohem dál než ty, tak co to povídáš, horníku? No ale jenom o kousek. Jako... Je to o kousek, ale jsem dál. Uvidíme, jak dlouho ti to vydrží, nube. Navždy, já už budu teď pořád jenom lepší a lepší, jdu si totiž otevřít vajíčko. Za 2,5 milionu bloků, jdeme na to, otevírám a uvidíme, co tam padne. Prosím epic nebo legendárka, prosím, epic! Ach jo, zase epic, ty máš koupený ty šance. A není to to nejhorší, co tady může padnout? Ne, epic je fakt dobrý, mě furt padá basic nebo rare. Ne, tady jsou taky normální, ten můj má šanci 10%, to je docela dobrý, jakože mi padl dvakrát za sebou. Tady 5 za 9 mega, já přemýšlím, že se budu šetřit na něj. Jako se taky možná potom koupím, teď jdu farmit pořádně benzín, až jsem první. No tak já šetřím na těch 9 mega asi. Počkej, kolik stojí třeba 5 milionů kostiček, to stojí strašně moc, to se nevyplatí. No kolik? 500 robux, ne, 1500 robuxů myslím. 1700. No to je drahý hrozně moc. Mně to přijde v pohodě. Co myslíš, kde to nic není, to mi mě dá, že jo? Jo, to je úplně v pohodě, kup to. Ne, to si radši koupím lepší auto. To je pěkný trapák. Jsi hodně trapný. Proč jsem jako trapák, protože nechci utrácet robuxy, to znamená, že jsem trapák? Bej si zahrabat. Kam se mám zahrabat, do země? No, někam hodně hluboko do země. A proč bych to jako dělal? To nikoho nezajímá. Zajímám hodně lidí. Oko seba. A Miu, oveska se, moji mámu. Už mám tři. Tvoje máma je pěkně tlapná. A moje fanoušky ještě. To mám nějaký fanoušky, já musím zmazen hejtle. Mám hodně fanoušků, kde víc než ty. No kolik máš fanoušku? No, tak miliardu. To mě jako nezdá. Jako jo, to jsem asi trošku přehnal. Mám 300 000 horníků. Ty máš míň zase. Cože? Hej, pojď se tu holku, jak to objíždí. Co to dělá? To má hacky, ne? Ale to nemá hacky, ta je dobrá. To jsou určitě hacky, tohle není reálný, že by to tolikrát oblatila. Kolik jako dá 19? To nemyslí vážně, že si dostal aspoň jednou dokonce, ne 19krát. Ale nemá hacky, jen bouchá je spatný. Ne, to teda nejsem, a jsem z vás nejlepší, jak toho nechky jde. Proto má skoupený zase. Jako jo, ale... To je jedno. To není jedno, ty podvodníku. A to je v pohodě si to koupit. A mi já to říká to stejný, že to je v pohodě. To dělá každej. Co? Fakt to dělá každej. A co dělá každej? No každej si kupuje takhle věci za robuxy. Určitě to dělá každej. No jediný, koho znám, seš ty a... A ty no. Oveska se ještě dělá, ne? No, oveska se je legit. Jak jako legit? Co to znamená? Co je to za slovo? No, že hraje normálně, no. On taky utrácí robuxy určitě, že okyde? No, koupil jsi něco za 50 robuxů, ne za 2000, jak ty. To je taky docela hodně 50, ne?
No, mě se zdá jako o dost míň, než seba ty kupuješ, víš co? Jako je to o trošku míň, ale já se snažím být co nejlepší, abych vás mohl potát. Pak si našetřit na ty jakoby kostičky horníku a dáme rebirt, ne? Rebirt? A to je chmorde, dobrý nápad, ani asi toho pěta za těch 9 milionů si nebudu kupovat. No, to je lepší rebirt, kdy taky šetřit máš na rebirt, nube, i když si to asi nedáš nikdy. Já mám 100 000 za skok, to je k ničemu. To musíš skočit 200krát, no, abys to dal. To nebudu dělat. No, musíš se vylepšit pořádně, abys byl jako my, já už mám zase další 2,5 milionu, ale nejsem ani v top 3, což je na nic. Chci být první někdy. Podvodník, podvodník. Nejsem podvodník. Ale seš. Nech toho, horníku, už začínáš hodně štvát. Ty mě víc. Fajn, jdu si koupit vajíčko za 800 robuxů, už mě fakt čteš až moc. O si běž, mě to nezajímá, nikoho to nezajímá. Stane tam bude nějaký úplně plumňaný peto, pak se ty vysnajem. Jestli to je červený, ten je dost lepší než ten druhý. Jo, mythical, není má šance jenom 9%. O můj bože, kolik přidává? 130 tisíc, to je dost OP. Ach jo, kde, ach jo. Jak to za 130 tisíc, to ani nemusí z něj zbílat. No a vem si, že na ně je hrozně malá šance, a i tak mi padnou. 10% není málo. Jako 9, 9. Nope. To je, že jeden, jakoby z 10 nákupů, takže kdybys utratil třeba 8 tisíc robuxů, tak jenom jedno z 10 těch nákupů by ti padnou, to je jako malá šance. No a takhle to nefunguje. To teda funguje, co to teda znamená ta šance? No to znamená, že jsi pěkný noob. Já mám nějaký rocket booster, co to je? Kde jsi to vzal, horníku, jak jsi to udělal? Já nevím, pojďte se, co se to děje. Kde jsi to vzal, to si taky? Já nevím, to sama se mi spustil, jsem šel. On nějaký dobrý. Není to v obchodě, ne, tady to není, počkej, tady jsou taky docela dobrý petové. Ne, běžte teďka, když pojedete, jak to dá ten rocket booster. Fakt, to tam nevím, já to jdu zkusit, doufám, že mi to taky dá, chci být první. No, vlevo dole máš takový. Vidíš to, ne tu raketku. Počkej, už to zkouším. Jo, vidím, jak se to používá, já to mám až za minutu. No tam nic nevidím. To se použije samo. Každopádně koně, tak jsem daleko, docela taky daleko jsem. Kolik mám za jeden skok? 500 000, to je cool. Ten rocket booster tě fakt boostne jako hodně, divě, já teďka obědu, čau. A jako jo, ten rocket booster je dobrá, to jde jenom jednou použít. No, ale i tak. A ty bez toho boostu skáčeš dál než já, ale. Och jo, mě pal nějaký legendálně, ten dáven 8 500. No, mám teďka víc gasu, já jsem si v achievementech klimnul víc gasu. Já mám teď 500 000 za jeden skok, takže já jako lehce vydělám ty peníze na rebirt. Horníku, já jsem lepší než ty, vidíš? No teď já jsem lepší, se podívej dolů, co kde? Já mám taky ten rocket boost. No ten boost je hodně dobrý, ty vidíš, že to strašně moc díky tomu boostu, vidíš? No. A teď si kremí achievementy, kde? Skoro jen 2 000 000, no. Teď si dám já ten bus, počkat, koukněte, ready, a mám to! Ty jedeš. Co? Jak kam a sletí? No nevím, podle mě fakt hodně, kolik mám, 4, 5, 6, já doletím strašně daleko. 6 jsem dal, kolik měl jsi, horníku? Já nevím, já teď přemýšlím, kolik tam bylo, 5 nebo 4. Já už teď mám 13 milionů kostiček, už mám skoro na rebirt. Já mám 12 milionů, já tě doženu. No, já mám 2 miliony. Kde to bude dobrý? A kdy nikdy nebude tak dobrý jako my, bohužel. Já ten nemám řidičák, no. Ty nemáš řidičák, takže tady řídíš. Já jsem za mám na auto. A my budeme mít tuhletu česku, co tady uprostřed za minutu. Za minutu to už bude. Ty už to budeš mít podle mě dřív než já, ne? Horníku, ty jsi tady další dobu. Mě napíšeš 17 minut. Já si asi koupím ale ještě vajíčko, jakoby to za těch 15 mega, než půjdu na rebir, to bude lepší. Jo, teď dostal strašně moc kostiček. U ty česky mi to píše 17 minut, co to je? Až 17, tak to máš za díl než já, nevím proč. To je divný. Jako je to docela divný, no. Já jsem to neklimnul ještě. Právě, taky to nechápu, každopádně on teď dostal zase málo, to je na nic. A jakýže jsou tady ty auta, co se dají koupit, já se jdu podívat. A asi ten Monster Truck si koupím, no za 12, ten je cool. Kupuju! Cože? Jo, mám Monster Truck, noobe. To je ten Candy Car. A ten dává ten dvojnásobek. Jo, přesně tak. Och jo, tebe skákal jste dvakrát dál. Proč si nakoupil Candy Car, to je lepší. To je hrozně drahý, já chci mít ještě jakoby robuxy na pety. Proč je podle mě budou nějaký luxusní petové za robuxy v tom dalším? Takže si to chci šetřit, já zase nemám tolik, chápeš, a mě by byla hodně naštvaná, kdyby zjistila, že s tím tolik plítvám. Jasně, rozumím. Není se skáču. To bude naštvaná i tetka. To nebude, už skáču, koukni sem před tebou. Jo, to dám dvakrát i bez boostu. Dám 3krát, prosím. Jo, dal jsem to dvakrát. Po třetí, takže už
zatím třetí kolo, paráda. To na něm tak dobrý, já si taky dát několik kol. A já si ještě koupím teď vajíčko a pak už půjdu šetřit na rebír, to stojí 15 mega, otevírám to nejdražší vajíčko tady. Let's go. Basic, proč basic? No back, on se má smolo. Jako já mu přidává i tak 75, docela v pohodě, no ale chtěl bych lepší. Počkej, kolik basic dává? 75 v tom nejdražším. 75, no, jako 1000? Jo, právě to není za stolek. Cože? Jako v tom nejdražší má to stalo 15 milionů, jako je to hodně, ale mohlo by to být víc. To je celkem extrém. Jako je to počkej, dobrý. Počkej, si koupil za 15 milionů, ty nebudeš mít 20. Budu mít na rebirth hned, já mám 5 milionů za jeden skok. Cože? On vůbec fál. Já mám 5 mega za jeden skok, já budu mít na rebirth za chvilku, kolik máš ty peněz? Mám 17 milionů teď. Ale kolik máš za jeden skok, já 5 mega. Mám 700 tisíc. To není moc dobrý, no. Ach jo. To mě mrzí, honíku, seš noob, no. Mě to nebaví s tím podvodníkem, já to prostě já odejdu. On se pořád ten vychloubá, to je hlazný. Já se tak snazím a on, no to nechci, on to má záloboce. Takhle furt, že jo. Ehe, nechce toho, dáme sraz na Antarktidě. Jo, to dáme sraz na Antarktidě. No já mám milion, tak to mě zajímá, jako jak to nafalmem. To zvládneš, kde? Kolik už máš peněz, horníku? Pochal ti na peta, kde? Nedám mu žádnýho peta. No to je to nejde, jak bych ho vyzebral už. Vyžebral nebo vyskemoval, co? Vyzebral a ty jsi mě dobrovolně dal. No většinou jenom skemneš. Já neskemuju, co to říká za pomluvy. Několikrát mě už skemnul, saštve mě to, otevírám ještě jednou vajíčko za 15 megov, víme co tam bude. RARE! Paráda! No kolik dává? No se otevírej no. 77, to není zas takový rozdíl, ok, tak to posledně je docela dobrý a ne tak opět, jak jsem si myslel. No nic, já to už půjdu dál horníku, až si našetřím prachy a tak dvakrát, třikrát skočím a můžu jít dál, co ty? Mně stačí dvakrát skočit a jdu. Já ti předženu. Ticho. A jo, promiň, jsem otravný asi trošku. No trošku jo, trošku mi chceš říct. Konec se to tomu tlapákovi doslo. Tak jako já jsem jenom chtěl trošku jako ukázat, že jsem dobrý, abyste mi třeba se mnou kamošili. Já nemám normálně moc kamarádů. Já se nedivím, že nemáš kamaráde. Já se taky nedivím. Já se právě divím. To je celkem hardcore si najít kamarády, když jsem bouchal. A co, protože to mělo být těžký, jako... Ovecka si je můj kamarád, nechápu, jako on nerad řídí, proto se mnou našel dneska. Jo, dobrý, já jdu pryč, měj se, nazdar. Nech toho. Já jdu na Antarktidu a teď s vámi nebudu ztracet čas. Kyt je dobrý, ale ty ne. Kyt není dobrý, já jsem dobrý. To se pořád hádáte. Jako nechápu, Hrýnč, já se špatně vyspal v tom dole. Doufám, že bocha nepadá Antarktidu za mnou. Vůbec tam nepůjde, jak má ještě jednou skočím. Vůbec ne, horníku, kde budu tě muset opustit, nebo tě to mrzet. No, aspoň budu mít klid, konečně. Počkej, ty se mnou nejseš rád? Je to super, neodcházej, prosím. Jo, dobře, tak ale já bohužel budu muset odejít, kde, protože jakoby tohle jsou moje povinnosti. A i kdybych s tebou rád byl, tak prostě musím bohužel jít. Ne, to je škoda, ach jo. Tebe to tak mrzí, kde já jsem tak rád, že mě máš tak rád. Ach jo, buď ticho. Jo, v klidu, horníku. Tak čau, kde já už jdu, tak čau. Ty jsi koupil raketu? Čau. Ne, nekoupil jsem si žádnou raketu, už na Antarktidu, nube. To je zajímavý. Kde je ten rebirt? Vlevo. A už jsem ho dal, no nic, jdeme dál. Jak to tady vypadá. Tady je to hustý, už jsi tady taky. Jo, já jsem tady, dívej, tu tady jdu. Já tě nevidím. Teď skáču, já se šetřím na 15 milionů. Tady je to hustý, tady jsou nějaký hustý vajíčka. A exkluzivní za 350 robuxů. Že bych ho zkusil? Že bych ho zkusil taky. Ty máš robuxy, horníku? Nemám. Kde ty máš robuxy? Nemám, já mám 70 robuxů. No to je docela málo, jako ty nemáš holku, co by ti to platila. Já mám spoustu holek, ale platím já za ně. Jako, tak se to dělá většinou, že? No dělá, protože mám tolik, je to náročný hrozně. No mě to dělá naopak. Jako mě to dělá naopak a mě to nevadí, mě to líbí. Mě je hloupá. Neuraží mi, jo? Mě v té hlavě nic nemá. To teda má tam vědu. Má tam piliny. No to má spíš piliny, jako vědu možná, ale piliny to víc. Jak by se tam jako vzali piliny? To nevím, asi tam někdo nasypal. Honíku, já tě tady nevidím, ty tady nejseš. Jo, tady seš, máš dobrý, koukni na moje pety, máš je taky dobrý docela. Slyšíte někoho, někdo? Když já tady mluvím sem před tebou, ty mě nevidíš, tady horníku. Jako je tady něco šumí strašně, já nevím, co to je, není to tvůj mikrofon? Ne, to není můj mikrofon, to musí být něco jiného, nevím. A jo, to je ten bouchal. A vidíte, já jsem zase první. Zase první. To je takový chudák, on je furt první, já úplně lituju. No taky.
A počkat, proč měli to, že to, že jsem první, to je výhoda právě, to není nic špatného, já jsem rád za to, že jsem první. No aha, já jsem úplně hloupé, no, poucuj mě, prosím. Ty jsi hloupé, mě nepřijdeš. No nejsem, ty jsi hloupé, to je neskutečný tohle. Ne, hloupý jsi ty, bouchá, ale nedošlo ti to? Já jsem pořád první, vidíte, já jsem pořád první. Ne, na dlouho, ten týbek tě předežene. Tak možná jo, ale to nevadí, každopádně já. Teď půjdu ještě potom si koupit nějakýho peta, co je tady za ty kostičky, ty už nějakého tady kupoval z horníku. No teď ho otevírám, musíš fandit, pojď sem. Fandím, já mám 70 milionů, počkej, teď skáču a hned půjdu, už jdu. Já teď jsem otevřel a padl. Epic. Ukáž na sačku, jak vypadá. Prosím, ať je dobrý. Přidává 85 tisíc. To vypadá dobře, koukni, co jdu otevírat já tohle. Cože, to je tak drahý. Jako jo, na to nikdy nebudeš mít. Já mám basic jenom. No, kolik přidává? 115. To je celkem málo, na to taky drahý. Jako taky bych čekal víc, no. Bohužel, jestli pak koupím asi ještě to za 350 robux, uvidíme, kolik bude přidávat. Trapáku. Nejsem trapák. To seš. Když jsem už teď dlouho první, ty to nevidíš, to je dobrý být první. To nevím, přidává to něco. Jako zatím ne, ale počkej, víš, co mě napadlo, já si koupím ten boost, já si nazbírám strašně moc paliva a pak si dám ten boost, vem si kolik doskočím. To je pravda, to dává dost, ne, ten boost, to vlastně všechno dělá. No ne, já si dám ten boost jako tu raketu, že, to se dá skipnout, ale stojí to 300 robuxů, ale můžu to jednou udělat, víš co? Ale jo, to je tam dole. No to se dá koupit, to si můžete koupit a stojí to 300 robuxů. No na to fakt nemám, to je předražený. Jako je to hodně předražený, ale pomáhá to zase fakt hodně, já nevím, jestli to předražený, je to podle mě lepší než pěti, bych řekl. No a to bych musel mít fot a ne jednou. Myslíš, že to na pořád za těch 350 robuxů? Na ten jednou, bohužel. Právě, to je hrozně málo, bych to chtěl na pořád, když by to bylo na pořád. Já mám 20 milionů za jeden skok, to si ze mě děláš srandu, to je strašně moc. Na nic jdu skákat znova. Ho, skáčem, já jsem pořád první. Já jsem zase pořád poslední, já taky tě nespu. Horníku máš už na dalšího peta, nebo pořád ne? Nemám ještě. A to je na nic, musíš se víc snažit, nube. Teda ne, nube, kamaráde, promiň, já se špatně jsem to řekl. Dobře. Ty jsi můj kamarád, jsi můj kamarád, já tě tak beru. To se s tebou nebaví s oveckách. On se mnou baví, akorát to neumí moc dobře řídit auto, takže se mnou nešel, protože nechtěl se vybourat. Co, já taky neumím řídit auto a sel jsem. Jako jo, ale ty se nebojíš riskovat, on jo? Máš hezký pety, horníku. Máš hezký pety, horníku. Ty tvý VIP zóny. Já jsem tě pochválil, to je kamarádský. To mě nezajímá. Kde nechceš jít už za náma, už máš na rebirt? No já mám teplé milion. Já ti poukázat moje pety, jo, kde jdu za tebou. Klidně přijď, já dnes to nazbírám, já dostávám 500 000 za skok. Ne, ani jen 400 tisíc. Já dostávám víš kolik, 20 milionů. Tak to mě musíš vlastně něco dát, ne? To se dá darovat? Nedá se. To je na nic, by to šlo, tak bych ti klidně dal něco, to nejde. Tak já tam nedostanu, to bych musel koupit, na to ne, tady nedá nic koupit. Právě nejde, tak já půjdu za tebou se podívat, ukážu ti ty petadě, vidíš. Jo, bych pryč, ať jsem lepší. Ne, to teda, ne, ty nebudeš lepší. Ne, budu. Ne, nebudeš. Ale jo. Ne, nebudeš. No on potřebuje 5 milionů, aby tě dohnal, takže mu moc nevěřím. Dobře, 5 milionů. To je docela hodně 5 milionů. Tak se podívej na ten benzín, on má 5 milionů a ty holinku máš 1 milion, ani ne. To je pravda, no já ho doženu, neboj. Jako já teď pořád skáču do kola, abych měl pak na pete za 150 tisíc, nebo ta za 150 milionů těch kostiček, ještě skočím tak třikrát, nebo na něj mít, to bude podle mě hrozně dobré. Já mám pořád rekord, vidíte, pořád jsem nahoře první. To je maso 2 miliony, víc než ten nejlepší. Já za to nemůžu, že jsem lepší, ne? No, to má cenu za ty lobuxe. Ty jsi rád kamera i z prvního pohledu, to vypadá strašně divně. To je celkem pěkný, to jak se točí. Právě si mi z toho dělá špatně. Mě si dělá špatně, ještě slyším. To nebylo vtipný, nebylo? Kýt se směje. Mě to přesto vtipný, pomeň. Mě taky, že jo, kýde. Jste zlý. No, ty omlouvám. Já si vezmu nějaký další odměny, tak letím, teď budu mít na další vajíčko, bam, paráda. Mám 150 milionů, jdu ho otevírat, uvidíme, co tam bude. Prosím Epic, lidi dejte like, až mi padne Epic, prosím. Oni nedali like, nebo co, že mi padl Basic? Já jsem dal like, ale nevím, proč nepadl. Myslíš, že lidi dali like, kde? Asi jo, doufám, že jo. Tak taky nevím, proč padlo tak špatný. Zkusím ještě tohle za 350 robuxů, co tam bude. Frozen Void Egg, třeba něco OP, jako třeba ten 5%, já to si myslím, že ne, já mám nějakou smůlu teď. Je tam legendárka! To je asi druhá nejvzácnější, ne? Ne, to je ta nejhorší. Och jo, to je taková smůla nějaká. Jako já mám všechny pety, co přidávají aspoň 100 tisíc, to je docela dobrý. To je celkem smutný, čekal jsem
za milion. Jako, to není možné, aby Pet přidával tolik horníku. Já myslím, že jo, když máš ty peníze na to. Já si dám ten bus a půjdu zkusit skočit znova. Tak si běž skočit. Podle mě, nevím, kolik bych mohl dát potom. Teď skočíš tak 50 krát, ne? Jako, já si myslím, že jo, opravdu to bylo hrozně hustý. Počkej, kde, já ti ukážu ty Petru za tebe a tě vidíš. Mě padl rare snow dog. Koukni na ty Pety, jsou hustý, ne? Kde seš, kde? Tady vedle tebe, ty masko, jo, svítícího. Jo, ten je dobrý, že? Jo, i ten celý, ten je taky hustý. I ty zimní, asi taky takový Pety. A kde bohužel, to musíš tvrdě pracovat a tvrdě zřít, aby se mohl mít. To jako, já jsem se nenarodil s těma Petama, já jsem se vypracoval. No, ty jsi vypracoval, to spíš jsme, jo. Nech to, jako, jo, ale musel jsem si je koupit a neměl jsem jako dar, já jsem si je musel získat sám a tvrdě jsem makal, abych je měl, jo. To je dar od Boha, jo. To úplně ne, ale jako prostě jsem tvrdě pracoval, abych se mohl koupit. Tak dobře. Já jsem dělal takovou práci, jmenuji to přítel a to dáváš prostě pusinky svojí holce a ona ti pak všechno platí. Znáš tu práci? Tu práci, nechceš mi poslat nějakou pozvánku na tu práci? To nemůže dělat jen tak někdo, horníku, ty bys to nezvládl. Já to zkusím nějak s kidem, bychom to asi zvládli. Jako kid to znal z druhé strany, oni jako holky platí, jemu, že s nima chodí, ne? Ne, kid platí jim, ne. No je platně, aby se mnou zůstali. Cože kide? No, aby jako měl co nejvíc holek najednou, pata. Počkej, ty jim jako platíš, aby s tebou chodili? No to ne, jako se nezeplatím a třeba dávám jim dálky, aby se nenastvali. A co jim třeba dáváš? No třeba bobek, slávy. Jako boby, jako na který se jezdí na sněhu? Ne, jako ta honku v bobek, oni ho pak cuchaj. Cože, to se jim líbí? No, líbí, tak by se jim nebyly asi. To ta vůbec nechápu, jak to může někomu líbit. Horníku, koukej, jo, teď jdu skákat bez boostu. A pak to zkusím s boostem, uvidíme, kolik dám, ale počkej, až skončí tohle kolo, protože podle mě poletím tak dlouho, že poletím celý to kolo, já bych se vůbec nedivil. Tak mě nech prvního tady to kolo, dík. Pozdě, se bych řekl, promiň. Tak jo. Promiň, horníku. To je tlapný, to úplně šikanuje. Jako on mě zase šikanuje, když je lepší on, tak já ho můžu šikanovat, když jsem lepší já, to je normální. Jako a ty se zlepší vždycky, když si koupíš něco za Robuxy. No, to je pravda. To jako jo, ale může být druhý nejlepší, když tak horník, ne? No, spíš bych chtěl být ten první. No, někdy budeš první, neboj, to se určitě dočkáš. No, když ty budeš kupovat za Robuxy, tak se dočkám kdykoliv. To na to nemá vliv, podle mě, ty Robuxy. Celkem mají. Ne, to podle mě nemá. Další rebr stojí 50, další svět 5 rebr, to je celkem drahý. Cože, to je strašně drahý, to se nedá našetřit, podle mě, nikde. No, musíš tryhardit každý den asi. Na to nemám čas, já musím pracovat. No, ty a pracovat. Co dá za práce? No chodit ven s Mijou. To je teda práce. To je úplně jednoduchý. Jako jo, je to lehký, ale... Je to taky práce, každopádně ty už mám 8 sekund, tak koupím si ten booster, já jsem strašně zvědavý, to bude strašně dobrý, to bude strašně dobrý. No to je celkem těžká práce, já to respektuju. A tak jdu ještě tohle Peta, uvidíme, co mi tam padne a pak jdu na to. Držte mi palce, že tohle bude fakt napínavý, zase basic, proč mám takovou smůlu? To je zase taky basic. Já nejsem basic, já jsem výjimečný kluk, nejlepší, nejvýjimečnější kluk na světě. Ne, ty jsi basic boy. No to tam nejsem. To seš. A jsem se tak výjimečný, hlupáku. V tom, jak jsem dobrý v téhle hře? No kazi, kdyby už nás dostali kloboxu kolik, ty tak je stejně dobrý. Hej, už to nechtěj, kupuji si ten boost na tu raketku a jdu skákat, to vidím, jak mi to půjde. Tak mám to koupený a jdeme na to, ready a skáčem. OK, uvidíme, jak daleko doskočím s tím boostem, protože mám jakoby boost a mám 6 milionů skoro paliva a já pořád letím, koukni kolikrát letím horníku, koukej na to. To za chvilku zastaví, to nebude celý kolo. No, to nebylo za stolik, já čekal, to bude mnohem víc. Ne, ty zastavil, už to je trapas. Vyskáčete min v tomhle beltu. Ne, skáčem, to ti ukazuje, jak výšky jde. No a tak třeba ten jeden skočil jako 8x celou mapu a bohužel jen 5x a je první. Jako jo, no to asi to fakt ukazuje míň, docela mě to štve. No nic, já už jsem tady nejlepší hodně dlouho a myslím, že už můžu asi jako vítěz odejít. Chceš ještě nějaký petiky, jde? No, tady nejdou sehnat. No, já se ještě otevřu tyhle ty vajíčka, protože mě se jim asi nepadne rare, OK, já chci nějakou ještě lepšího. Já bych chtěl epika ideálně, ale to mi asi nepadne, takže to dvakrát. Prosím, ať mám štěstí. Epic za 150 milionů kostiček! OK, kolik přidává? 136, můj bože, to zkusím ještě jednou. Teď jsem ještě o dost vylepšenější, jdeme skákat? Jedem a skáčem, horníku, kouk nějak daleko letím! Ej, kde nechceš jít hrát něco jinýho, mi teď si nebaví, on se furt vytahuje nějaký vejtaha. No, vlastně ten plis, ale neřekne mu a tam. Jo, tak
Pojď se hrát, člověče, nezlob se. Já tam nás nemůžu oslavovat, protože on to nezná takovýhle. Jo, tak pojdeme. Tak já jdu. Kde, Horníku? Kde? Horníku, oni už asi odešli, tak já jdu taky. Nakupit na Bukašem teďka CZ.